Pěkný den, přinášíme informace ze světa sportu. Jsou tu sportovní zprávy. Finále fotbalové ligy mistrů nebude v Petrohradu. Evropská fotbalová unie zareagovala odebráním pořadatelství ruskému městu na vojenskou invazi na Ukrajinu. Finále se odehraje 28. května v Paříži. Fotbalisté Slávie postoupili do osmifinále Evropské konferenční ligy. Po výhře 3-2 v Turecku stvrdili postup stejným výsledkem před svými fanoušky na domácím stadionu. Pražská Sparta v Evropské konferenční lize skončila. S Partizalem Bjelehrad prohrála i druhý zápas. Po úvodní domácí prohře 0-1 podlehla srbskému soupeři i v odvetě. Právě v tuto chvíli probíhá v Nyonu los osmifinále Evropské ligy. Ve 13 hodin dojde i na Evropskou konferenční ligu, kde bude v osudí i pražská Slavia. Hokejový útočník David Pastrňák figuroval mezi střelci Bostonu u čtvrteční výhry 3-2 nad nováčkem ze Seattlu. Z první části sportovních zpráv je to vše, v té druhé vám nabídneme fotbalové zápasy Evropské ligy a také rozhovor se skeletonistkou Annou Frnštetovou. Krásný den. Fotbalisté Olympiakosu Pireus s reprezentačním brankářem Tomášem Vaclíkem do osmifinále Evropské ligy nepostoupili. Řecký tým po prohře na hřišti Bergama prohrál i v domácí odvetě, tentokrát 0-3. Do osmifinále Evropské ligy postoupili fotbalisté Barcelony. Po domácí remíze 1-1 s Neapolí vyhráli v odvetě druhého kola na hřišti italského soupeře 4-2. Na území Ruska se tento víkend má konat několik závodů světového poháru. Do kvalifikací na další díl skikrosového seriálu nenastoupili na protest proti vpádu Ruska na Ukrajinu zahraniční závodníci, včetně českých reprezentantů Nikol Kučerové a Daniela Pauluse. Českým basketbalistům se výrazně vzdálela účast na mistrovství světa. Český výběr podlehl v kvalifikaci o postup na světový šampionát v Bulharsku 70-79 a ve skupině F zůstává poslední. Basketbalistky USK Praha narazí ve čtvrtfinále Euroligy na Šoproň. Série na dva vítězné zápasy začnou 8. března na palubovce maďarského soupeře. Ruský tenista Daniel Medvěděv postoupil na turnaj v Acapulku, co by budoucí světová jednička, hladce do semifinále. O postup do finále se 26-letý tenista, který ve čtvrtfinále porazil Yoshihita Nishioku, utká s Rafaelem Nadalem. Český basketbalista Vít Krejčí si vylepšil osobní rekord v NBA. V utkání proti Phoenixu hrál 21 minut a nazbíral 8 bodů. Porážce 104-124 s lídrem soutěže ale nezabránil. Druhý tým západní konference Golden State rozdrtil oslabený domácí Portland 132-95. Hokejisté Třince se pokusí v dnešním utkání 56. kola extraligy využít jedinečnou šanci přeskočit Hradec Králové a vrátit se na čelo extraligové tabulky. Dnes je na programu 7 zápasů, včetně dohrávky druhého kola Sparta Olomouc. Skeletonistka Anna Fernštetová obsadila při své olympijské premiéře v českých barvách 7. místo a v nejdůležitějším závodě sezony zajela nejlepší výsledek. Jaké byly olympijské hry a jaká je celá sezona dnes v tématu dne? Vážení diváci, v tuto chvíli je to ze sportovních zpráv vše. Mějte se krásně a hezký den.